Měl jsem kamaráda, mého parotorní jsme se v 39. roce, že je kolizem z republiky. Nejsloužitější cesta byla přes Slovensko a hlavně přes Maďarsko. Kdo prošel prostě Maďarskem, já jsem to štěstí neměl, takže jsem strávil ve čtyřech kriminálech Maďarsku. Kdo prošel prostě Maďarskem, já jsem to štěstí neměl, takže jsem strávil ve čtyřech kriminálech Maďarsku postupně, že? Nakonec nás předávali o 2:30 odpoledne Slováků, bylo nás 12, dva tam zastřelili, jak jsme se rozutíkali a potom jsem se dostal do té Jugoslávie. Přes Řecko, Turecko jsme přijeli do Bejrutu. V Bejrutu jsme se přihlásili do Československé armády. Byli jsme v poušti v kasárnách cizinecké Libie a čekalo se, až přijede nějaká loď, která nás připraví do Francie. Přijela loď, tak jsme se nalodili prostě, jelo se do Alexandrie, tam se nesmělo vystupovat, druhý den jsme odjížděli směr Francie. Za několik dní jsme přijeli do té Francie a byli jsme prostě přijatí v kasárnách cizinecké legie v Marseille. Tam jsme museli podepsat přihlášky do cizinecké legie, mezitím vypukla válka, takže my už jsme do té cizinecké legie nešli. Byl jsem přidělen prvnímu pluku, v jižní Francii byl tábor v Agde a byl jsem vyškolen jako telefonista. První a druhý pluk, jak vypukla válka, odjel na frontu, přijeli jsme prostě za Paříž. Tak jsme jeli potom autobusama, když je vystoupili jsme a prostě jsme pochodovali na to stání, kde jsme měli vyfasovat nějaký ty náboje, tak prostě bylo večer, každý vyfasoval 5 nábojů do pušky a já jsem šel asi 4x, abych měl víc nábojů, nevím proč, je, jsem byl takový blbec tehdy ještě. A nakonec přijeli Němci, bombardovali a my jsme ustupovali. Každý den se ustupovalo 50-60 km. To nebylo ani organizované, tak jsme se dostávali, chtěli jsme se prostě dostat zpátky do té jižní Francie, do tábora Agde. Tak já jsem přišel do Agde mezi posledními. Zháněli šoféry, tak já jsem se přihlásil jako šofér, jelo se do benzínu, pak jsme se vrátili s benzínem a tak dále. A velitel toho tábora už byl Francouz a někdo řekl, že prostě nás nepustí už ven z toho tábora. Tak se řeklo, když neodevřou bránu, tak jsme měli citrojeny, 1,5 tuny a 2 bereliety, 5 tuny, že pojedou ty. Berlieti první prorazí bránu, odvede se do přístavu se. Brána byla odevřená, my jsme přijeli prostě do toho přístavu se. Tam jsme se řadili auta za sebou a čekalo se prostě, až přijde nějaká loď, která nás odveze do té Anglie. Údajně to byl prezident Beneš, který zařídil, že jela tam uhelná loď, tak jsme se narodili. Nevím, kolik nás bylo, 600, 800, to si nedovedu představit. A měli jsme odplout ve 2 hodiny a to zakázali, takže jsme potom večer v 7 hodin odpluli a jelo se do Gibraltaru. V Gibraltaru jsme stáli, až se utvoří konvoj. Až se utvořil konvoj, tak nás válečné lodi doprovázeli, jeli jsme směrem do Ameriky, 4 dny kvůli německým ponorkám a pak se to otočilo, přistali jsme v městě Liverpool. Z toho Liverpoolu jsme jeli vlakem do stanového tábora, jmenovalo se to Chomley Park a tam jsme prostě, když jsme tam přijeli, tak celý tábor prostě čekal, kdo z té Francie ještě přijel, protože po nás už nikdo z té Francie nepřijel, my jsme byli poslední transport. No a tak jsme vyfasovali nové uniformy a čekalo se, co bude. Pak přišel nábor
od lesu zháněli automechaniky, tak já jsem se přihlásil jako automechanik, dělali nějaké zkoušky, ono se mě to podařilo udělat, tak jsem byl přijat v letectvu. Bylo nás 50, odeslali nás do městečka Hednesport na školení jako na mechaniky. Za 4 měsíce byl konec kurzu a prvních 10 prostě tam zůstalo ještě o další 2 měsíce déle, protože ti první ty spravovali mašiny na letišti a my jako mechanici první třídy jsme spravovali mašiny v hangáru. Já jsem byl přidělený k 312. skvadroně, která byla u města Liverpool. Když jsem tam přijel, tak oni se odstavovali na ostrov Isle of Man, tak druhý den jsem jel na ten Isle of Man a to byl takový odpočinek skvadronový tam a pak jsme prostě přijeli v Londýnu do Kenley, tam bylo letiště a já jsem prostě opaloval ty mašiny v tom hangáru a byl tam velitel Wingu, to byly 3 skvadrony, který to vodil a chtěl 2 mechaniky Čechy. Tak nevím, já jsem měl to 6, tak jsem prostě byl ještě jedný přidělený k němu. A on vždycky přistával první, že? První startoval, první přistával. Když mašiny se vracely z té Francie, tak to celé letiště prostě čekalo, kdo se vrátil, kdo se nevrátil. Samozřejmě on nepřistál, za nějakých pár minut přijel adjutant a řekl nám prostě, že byl zestřelený a že vyskočil padákem a dělají všechno možné, aby ho zachránili. Tak jeho večer dovezli. No a já jsem pořád šilhal, že chci jít do pilotky. No tak se mě to nedařilo, protože jsem byl asi dobrý mechanik, jak mě velitel do té pilotky nechtěl pustit. A co jsem měl kamaráda, s kterým jsme strávili veškerý volný čas, dovolený všechno, tak prostě šel do pilotky. Tak jsme se šli rozloučit, to kam se řekl rozloučit, do hospody. No tak jsme prostě byli v hospodě, vzali jsme si na sebou 2 vojačky, vavky, to byly od letectva holky, že? A no tak se tam popíjel, tam potom měl nějaký konflikt s nějakým anglickým. Prostě jsem zaslechl takový sprostý slovo bladíček, no tak jsem prostě položil to pití na stůl, šel jsem za ním a říkám, co jsi říkal, lísk, lísk, a šel jsem si sednout. On zavolal vojenskou policii, přijela vojenská policie, tak mě zbalili, odvezli na letiště, druhý den byl polní soud, tak mě odsoudili 6 dní sedět. No tak jsem prostě tam na strážici zametal a tak dále a až jsem prostě za těch 6 dní přišel, tak jsem šel za velitelem hangáru, to byl Jan Prokop, a řekl jsem mu, buď to mě pošle do pilotky, nebo mě pošle do Glasgow a do kriminálu, že já už to do toho konce války vydržím. A přestal jsem chodit do hangáru vůbec pracovat. Když za 14 dní byla výplata, tak jsem si přišel po výplatu, tak nevím, jak dlouho to trvalo, tak mě poslal prostě do pilotky. No tak, první prostě lítání bylo v Anglii, v Shellingfordu, a to jsme lítali na těch dvojbošnicích, na těch Tigerbotech, to lítá dodnes ty Tigerboty. A po 12 hodinách prostě se ukončil ten výcvik a instruktoři rozhodli, kdo půjde ke stíhačům a kdo půjde k bombardérům. Já jsem byl určený ke stíhačům, tak jsme prostě se zase seřadili v nějakým tom táboře a čekalo se prostě, až se naplní loď. Prostě na tu loď nás tam bylo 13 000 na té lodi. Jelo se dvakrát denně, no, až to by se jinak nezvládlo, tak jsme jeli prostě asi 6 dní, 6 nocí a přistáli jsme v New Yorku. Z New Yorku se jelo nahoru do Kanady, do přístavu San Joe, tam jsme prostě se nasedli na vlak a jelo se do města Calgary. No a v té Kanadě to jsou hrozný lalaky, takže jsme jeli 6 dní a 6 nocí. Takže jsme jedli, spali, všechno pořád ve vlaku. A v té první škole, to bylo městečko Devin, tak tam jsme lítali, odlítali jsme prostě, nevím, jak jsem tam dlouho byl, 3 měsíce a po 3 měsících prostě byly zkoušky a pak jsme prostě jeli do městečka Medicina, to bylo
blízko Calgary, kde byla ta olympiáda. A tam jsme prostě lítali a 20. ledna jsem byl prostě hotový pilot, dostal jsem hodnost seržanta a dovolenou. Tak jsme byli na dovolené a přijeli jsme zpátky z té dovolené a jelo se zpátky do toho San Johnu. A tam se čekalo, až přijede loď, která prostě se zase nalodíme a pojedeme zpátky do té Anglie. A já jsem měl ještě jednoho toho kamaráda, říkám, oši, pojedeme do New Yorku na dovolenou. A oni mě prohlásili za blázna, tak já jsem prostě říkal, když vám to vyřídím, pojedete, že jo. No tak jsem šel prostě, vyřídil jsem prostě tady ty papíry, 14 dní jsme byli v New Yorku, chtěli jsme si to prodloužit, přijela loď, nešlo to. Tak jsme se nalodili za 13 tisíc a jelo se do Anglie. Jeli jsme do té Anglie, tam jsme čekali v nějakým sběrným táboře a byli, když jsem přišel operační skvadroně, tak byly ještě dva takové kurzy. V tom prvním jsme se učili střílet, bombardovat střemhlavě, střílet teda na pozemní cíl a na pídel. Až toto skončilo, tak jsme přišli do druhé školy a tam se lítalo, všech se lítalo u skvadrony. 12 mašin odstartovalo, že okruh musel se seřadit, lítali se mraky, až jsme tady toto ukončili, tak jsem byl přidělen v 310. stíhací skvadroně. To byla první nejstarší skvadrona v té Anglii. No, byl jsem, když jste přišel k té skvadroně, tak si vás prověřili, jak lítáte, že? A během týdne jsem letěl na první operační let. Doprovázeli jsme 12 Bostonů, který bombardovali holandskou ostrov Helgoland, ostrov Walcheren. No, když jsme prostě přijeli tam před ten ostrov, tak to bylo černo na obloze. No, já když jsem to viděl, tak jsem se od té skvadrony odtahoval pořád, že? A prostě až se odbombardoval, tak jsem se zhradil a teďka jsme prostě letěli zpátky do Anglie. Tak já jsem říkal, no bude veliký průšvih, protože já jsem se utrhl od nich a to nám říkali, že nesmíme dělat, tak jsem čekal prostě, že mě bude velitel volat, no a že mě prostě dá pořádný kapky, teda že co jsem teda provedl. No já jsem čekal, nic se nestalo. To byl úděl prostě každého pilota, který letěl na první operační let. A viděl tady, jak to vybuchuje a jak se to blíží, tak se prostě odtahoval. Tak jsem lítal z 310. skvadronu do konce války a poslední náš let, to byl ještě poslední operační let, byl 12. května, to bylo po válce, že? 3 dny. A osvobozovali jsme ty 3 ostrovy, co jsou u Francie, ty anglické ostrovy, že? A prostě válka skončila, tak se čekalo, že poletíme domů. Najednou volala Praha o pomoc, tak se si mysleli jsme, že poletíme Praze na pomoc. No tak už tam byly namalovány naše znaky, všechno a čekalo se, nakonec se to udělalo do ztracena, protože Rusi nás tady nechtěli. Rusi to nedovolili prostě, aby jsme se sem vrátili. No tak se prostě lítalo, každá mašina musela mít odlítané nějaké hodiny, no tak my spolustojníci lítali a oficíři hráli pokra na pilotce, že? A bylo to dobré, aspoň jsme si pořádně zalítali, že? Tak se čekalo a čekalo se až do toho srpna, 6. srpna nás, jo, ještě předtím, než jsme odletěli domů, tak naše mašiny, co jsme s nimi lítali, operace se přelítli do fabriky, tam jsme je nechali a vyfasovali jsme úplně nový 9. Spitfire. Tam se namalovali naše znaky k tomu, že a toho 5. srpna nás se odstartovalo 54 Spitfireů, vedl to plukovník Hladil tehdy a letělo se směr do Německa. Letěli jsme hodně nízko, aby jsme prostě viděli, jak to tam vypadá. No to byla hruza hruzoucí. Z vrchu jste, když jste nebyli tak vysoko, tak když jste viděli, co tam bylo za spousty, tam nebyl jeden barák celý. No, takže prostě po 2 hodinách 25 minutách jsme přistáli v Hildensheimu. To bylo 29 km jižně od Hanoveru.
tam, že doplníme mašiny a že se poletí hned jako do Prahy. A když se začaly doplňovat mašiny, začalo pršet a spadla mlha. No tak jsme nemohli odletět, tak jsme prostě strávili v tom jiném zájmu 6 dní a za těch 6 dní jsme odstartovali a že poletíme do Prahy. A nemohli jsme letět přímo do Prahy, protože bychom bývali letěli přes ruskou zónu a Rusi nám to nedovolili. Tak jsme letěli na jih a přes Plzeň jsme se vraceli, prostě přistáli jsme v Ruzyni. No tam nás přivítal generál Hoček, nějakí ty Rusáci tam byli, že? No a pak se to rozdělilo na pluky, já jsem byl přidělený do Hubel, druhý pluk byl v Budějovicích a třetí byl v Brně. A ten můj kamarád, co jsme spolu utíkali, tak on už tady byl v tom květnu brzy a měl národní správu firmy NSU a stahoval mě z vojny. No a mě jako pilota nechtěli pustit, a tak jsem tam měl kamaráda, pilota z první republiky, to byl z vedlejší vesnice, Tomáš Kruml. Říkám, Tomáš, ty potřebují do civilu, ty znáš ty papaláši všechny, tak mě to zařídí. Tak mě zařídil Tomáš Kruml, já jsem odešel jsem 1. března 1946. Nastoupil jsem u něho v zaměstnání, no po 4 měsících jsem mu prostě řekl, že s ním spolupracovat nebudu, že je podvodník, a zařídil jsem si svoji automechanickou dílnu o ulic dál. No a to jsme prostě provozovali, a když se v tom 48. začalo znárodňovat, tak přišli dvakrát za mnou, abych se zapojil, tak jsem je vyhodil vždycky, a když byl 51. rok, přišli po třetí, říkal, mám já se nechat zavřít západ jak samostatný podnikatel. Tak jsem nastoupil do mototechny, na mototechně jsem byl do 57. roku, pak jsem nastoupil v Československé akademii věd, ústavu přístrojové techniky, a tam se dělal soustružníka. Byl jsem tam přes 25 let a málem mě tam po těch 25 letech jeden komunista prostě nevyhodil, ale řekl, že berou nového soustružníka. No tak já jsem prostě odešel a ještě jsem byl 5 let v Drukově, tam jsem dělal s mým nejmladším bratrem, to byl taky soustružník. No a tam to skončilo, tak jsem potom ještě dělal na generálním ředitelství první brněnské bratočiša, jak se říká. Protože tam chodili sami cizinci, já jsem se ze všema anglicky domluvil. No tam jsem skončil, potom tam jsem byl 2 roky a potom pan prezident udělal to, že prostě důchodci, co pracují, že budou mít 100% daně navíc. Tak já jsem šel za ředitelem, že teda končí. A říkal, pane Boček, to myslíte vážně? Já říkám, to myslím vážně, já nebudu dělat za 10 korun na hodinu, já si budu lehnout na přehradu zadarmo. Až 11 je, já jsem na přehradu za 15 minut na té brněnské věci.